do toho prvního klubu jako první. Tedy to bylo 3-1. Tato je čísla, která tam skutečně A pojď, pojď, pojď! Oni tam berou, to jsme bude zítra. Zítra! Dej to jedna a dvě. Matyáš Fial, Český Kotlík, Tator, Matěj Stránský, barvy Ivar, CS Autorský. Dvojí se vrátky svede Lidskou. Oba v koule. Hezký pojď. Tady v prostoru a na louce, tak uvidíme, jak to a bude. Hezký den, pojď. Nebo... Hezký, hezký, hezký a pořád, pořád, pojď. Pojď, Šivo, pojď. Marto, to je 13 hodin, jinak to bývá prostřední nějaká zábrová. Ani to nechci. Kolik se dostává? A já hrozně dopůjdu. Já živá. Pojď, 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 to je ono, pojď!
Hezký, pojď Davide, pojď, pojď. Hezký, a pojď, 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 pojď. Pojď Fíl, hezký, pojď, pojď. Pojď Dene, pojď, pojď, pojď. Hezký Davide, hezký, dvanáctka, jo, pojď, pojď. Pěkný, pěkný, pojď, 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 pojď. Je to 21 kousek dopředu, jo? Pojď, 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 pojď. Tak pojď Vojto, pojď, pojď, pojď. Místo čtvrté, kterou chvíli pro Daniela Máze, a kterou pochopnou
jednotku Uničo. Pátý je potom v průjezdu dalšímu kruhu, který je Pěch, který má za sebou polovinu závodu. Filip Pěch, který jezdí Barát Adastry, Sokol Velkeš. Šestý potom Mirek Miller, Napej Medida Kaňkovský. Sedmý Daniel Skoryš, ten nám tam stýsal, to mám číslem 4, úplně do této pozice úplně napasuje, tam by se měl spíše pohyboval, když povýšel, a to jsou jenom mé domínky, tak jsem již několikrát od nás řekl pro mistrovství republiky, pro závod, který je jeden, to je v podstatě nutnost mít všechny věci na top 100%, když to není, nedopadne to, vždy tam někde něco, vždy tam někde něco chybí. A to může vypravit pátá pozice na 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 4, 5, 5, 5. No, každopádně tedy sedmička Daniel Skoryš, osmička Adam, pardon, ano, to jsou pozice Adamsen, devátá pozice Tomáš Bouža, se startovním číslem 6 patří opět do toho výchovné jednoty Stadion Volný, stejně tak jako Pavel Hendřich, takže opět, že by rodící se naděje v barvách tohoto týmu. Vzpomeňme na ještě nedávnější dobách parádně jezdících dvojice závodníků. Až doležel se startovní číslo 10, no a 10. potom Václav Boverka, jezdící se startovním číslem 7, klub cyklistů kooperativa Jablonec nad Nisou. Takže to je 10 závodníků, kteří se... A pojď, po trávě, jo? No a prozatím tedy to pro Matyáše Fialu vypadá velmi dobře, protože by mohl dosáhnout na titul mistra republiky, ale to ještě před náma hodně, minimálně 1,5 okruhu. Minimálně 1,5 okruhu, než se dočkáme dalšího titulu a další trojice nejlepších závodníků v rámci mistrovství republiky, které se letos vedou jako 12. závod Toyota Pro ročníku 2018. A 12. závod jak symbolické, protože i Toy Cup se v letošní sezóně jede již jako 12. ročník. Kromě toho pohárová plání se v roce 2018 vedou jubilejní 50. sezónu. Pojď Maty, pojď. Sledování všeho závodu a táborské barvy, vidíme tam v tuto chvíli hroučího závodníka Matyáše Fialu, který je vysoko a leduje na protější straně na druhém břehu řeky Klenice. Jede za pár okamžiků a do prostoru, kde bude překonávat most právě přes tuto výčku. A znamená to jediné, že je v čele závodu. Tak pojď, pět vteřin, pojď. Pak tam si to naplet uvidíme opět louské barvy, které znamená Pavel Jindřich na třetí místě. Tak my budeme sledovat jízdu neohroženého muže, neohroženého závodníka v čele. To znamená jízdu Matyáše Fialy. Sebou má tady most za řeku a Klenici, tak už se objeví tady v prostoru před námi. No a podíváme se na tabuli, která je v síli, to znamená, že Matyáš Fiala za pár okamžiků, možná za minutu jede do prostoru cíle a bude mít před sebou závěr. Hezký, pojď Filipe, pojď. Který ho bude dělit od toho, aby si na sebe navlékl dres mistra republiky v kategorii, kterou sledujeme, to znamená kategorii kadetů, ale samozřejmě nepředíhejme. Okruh tady na Mladé Boleslavi na Štěpánce je hodně těžký. A vidíme, jak se s tím závodník na táborských barvách popasuje. Jisté je, že v tuto chvíli už vidíme Matyáše Fialu zhruba nějakých 150 metrů před cílem.
zatím jeden ohrožení a ten nás kouká, nadyšuje. Já Fiala tady v této chvíli má tu zimu poslední 100 metrů a ještě jeden okruh tady v Mladé Boleslavi. Já Fiala zatím vítr závodu tady v Mladé Boleslavi. A já Fiala právě se doposíláme do cílové rovinky. Takže vidíme na cílové rovince už barvy českého týmu Tábor, který je Matyáš Fiala. Moc hezký, Davide, pojď. Cílové do posledního okruhu a má tedy prozatím pravou nohou vstoupenou do toho, že by mohl získat titul mistra republiky. Byl by to další z úspěchů nejen jeho, ale i týmu českého týmu Tábor, který by měl na svém kontě další z titulů mistra republiky. Jdeme. Matěj Stránský je tím a druhým mužem pořadí a na místě třetím Pavlinci. Takové pořadí, jak řekne, jdem do posledního okruhu. Tedy i dvojka Matěj Stránský, Ivar CS autor, tým projel cílovou pástou a i svěřenec Milana Chrobáka, Pavel Jindřich, dělovitelná jednota s Tadianou, už je v tom posledním okruhu také, tedy mají za sebou už tři okruhy. Pojď, 6 sezin dopředu, pojď. Zaber, pojď. A vidíme a vyhlížíme čtvrtého pořadí a prozatím teď v tuto chvíli, ano, jsou to barvy dělovitelné jednoty Uničo, Daniel Majas. To je ten modrý dres, světlomodrý dres s bílou kombinací. Ten v tuto chvíli pětka Daniel Mráz, celovýchodná jednota Uničo. Takže i on najel do posledního okruhu, stejně tak jako Mapej, tedy Mapej Merida Kankovský na pozici číslo 5, Marek Miller s 12. Marek Miller nám poskočil o stupínek výše a Filip je, který v tomto kozím okruhu projel pátý, tak v tuto chvíli je na místě šesté, takže si prohodili pořadí, ale prvá čtyři místa zůstávají stejná. Dvojice v tuto chvíli, která projela cílovou páskou na pozici 7, Daniel Sporiš, na pozici 8, Adam Seman. A ještě se budeme podívat na další dva, kteří nám projeli, kteří jsou Tomáš Doležal a Václav Veverka. Tak opět desítka závodníků, kteří jsou v posledním okruhu. No a já mezi tím jsem si tady i připravil informaci o tom, jak to dopadlo na starší žáků v tom celkovém hodnocení. A to, že jsem mluvil o tom, že Ricardo Kobo... Za nějakou minutku budeme moci oslavovat mistra republiky v kategorii kadetů Matyáš Fiala neohroženě s obrovským náskokem už teď je na protější straně. Bude mu zbývat tedy ten výjezd směrem přes Klenici, přes most. No a pak už, dámy a pánové, pošleme do prostoru cíle, abyste společně s ním mohli oslavit nového mistra republiky. Na druhém místě víme s nepatrným náskokem Matěje Stránského, no a loňské barvy na třetím místě Pavel Jindřich. Takové tedy aktuální pořadí, už doslova v závěru boje o mistrovské tituly v kategorii kadetů. Pozorně teď sledujeme Matyáše Fialu, který zdolává Mostce v řeku Klenici. Za sledování příznivců cyklokrosu, teď už bude výjíždět do terénu a budou to jeho poslední metry v terénu. Protože pak už bude moci slavit, pokud vše dobře dopadne, tak bude mít před sebou cílovou rovinku. No a nakonec vednuté ruce a samozřejmě oslava mistrovského titulu. 200 metrů zhruba do cíle bude mít Matyáš Fiala. Řeknu vám, když se tak stane, abyste se připravili v cílové rovince na oslavu nového mistra republiky v kategorii kadetů, tak stává se právě teď. 200 metrů, závěrečná solová jízda Matyáš Fiala, ještě zatáčka, poslední zatáčka, na chvíli je výběh do terénu a už to bude cílová rovinka, která bude čekat v tuto chvíli
na Matyáše Fialu. Dámy a pánové, přivítejme nového mistra republiky. Jmenuje se Matyáš Fiala. A je to tak, takže poslední metry pro novopečeného mistra České republiky v barvách Čescyklotýmu Tábor. Luce letí vzhůru Matyáš Fiala, Čescyklotým Tábor, mistr České republiky v kategorii kadetů. Takže obrovská radost mezi táborskými, Michal Bednář jako trenér společně se sportovním ředitelem Stanislavem Mambulou budou mít skutečně dnes oslavovat, protože mají nového mistra České republiky v kategorii kadetů a tím je Matyáš Fiala. Matěj, jak to vypadá na druhé pozici? Matěj Šránský právě teď výjíždí do cílové rovinky, má náskok a je to jasné. Autor tým na druhém místě a na místě třetím si dojede pro bronzovou medaili závodní kouský barev Pavel Jindři. Sekšeno potrženo v tuto chvíli i startovní číslo 2 je v cíli a kde pak máme barvy loňské. Tady 10, 5, 1, 5, takže i startovní číslo 3 Pavel Jindři je v cíli, tělovýchovná jednota Stadion Louny a bronz tedy putuje v tuto chvíli do Loun. Do Loun, které známe svou nejen dráhovou cyklokrosovou nebo dráhovým cyklokrosovým okruhem, ale i v tuto chvíli už díky bronzovému Pavlu Jindřichovi. Daniel Mráz na pozici číslo 4, tělovýchovná jednota Uničov. Máme ho také v cíli. Každopádně Mapej, máme tady i mapejské barvy. Mirka Millera, ano, je to tak, na pátém místě se startovním číslem 12, Mapej, Merida Kaňkovský, Mirek Miller a Adastra Filip Jech, který se nám pohyboval v tom úvodu závodu. Maličko výše o jeden stupínek, tak dnes pro něj tedy šestá pozice. Daniel Sporiš na místě 7. Ivar CS Outdoor Team. 8. Adam Téma, tělovýchovná jednota Stadion Louny a Sport 70. Startovní číslo 7. Václav Veverka, KC Kooperativa Jablonec nad Nisou a 10. Tomáš Doležal, Ivar CS Outdoor Team. Trojici nejlepších rád po zvuk mikrofonu, to znamená Matyáš Fiala, Matěj Štránský, Pavel Jindřich, čekáme vás v ruce v prostoru a cíle, abychom si mohli popovídat, abychom mohli připravit další rozhovor. Takže výzva pro všechny ze stupňů vítězů Matyáš Fiala, pak samozřejmě Matěj Stránský a Pavel Jindřich, tyto závodníky voláme do prostoru a cíle, to proto, abychom je mohli vyspovídat a podělit se s nimi o radost z medailí z mistrovství republiky. Takže v tuto chvíli, dámy a pánové, můžeme oficiálně konstatovat to, že kategorie kadetů dopadla jednoznačně, naprosto jednoznačně. A pojď, zaber ještě, pojď. V závěru, tedy to, co jsme deklarovali, nebo to, co jsem deklaroval během závodu, tak Matyáš Fiala dokázal pro sebe urvat vítězství a potažmo tedy dokázal zvítězit i v tom celkovém hodnocení Toitojka. Matěj Stránský na místě druhém a Pavel Jindřich, tělovýchovná jednota Stadion Louny na místě třetím. Pavle, v tuto chvíli předávám slovo k tobě. Já ti děkuji, Matěj Stránský, ahoj. Tak druhé místo, jak zatím spokojený tedy s tím výsledkem? Ne zatím, ale jak spokojený? Druhé místo je dobrý, ale vždy jsem chtěl bojovat.
kde se to rozhodovalo, kde definitivně vlastně Matyáš vám všem ukázal záda, protože to vypadalo, že měl solový zájezd, jako ne zájezd, ale samozřejmě solový závod. Tak v prvním kole tam v tom výjezdu na druhé straně mi tam klouzl a asi Matyáš vám co nevěděl. Pak jsem viděl, že s tím druhým kolem jsem tam měl nějaký technický problémy na protější straně. Tak já jsem tak klouzal ze strany na stranu a vůbec jsem to dneska nejel. No, nakonec si doklouzal tady pro to druhé místo. Jak zatím hodnotíš tu sezónu? Jaká pro tebe je, jaká pro tebe byla ta cyklokrosová sezóna? Tak určitě dobrá. Co k tomu víš říct, co bude následovat teď, jak si odpočíneš, co bude dál? Tak já pojedu ještě dál, někam do Belgie a tak. Takže do Belgie za zkušenost má a pozbírat nějaké zajímavé umístění. Tak ať se daří. Matěj Stránský, druhý v závodě kadetů. Ještě čekáme na Pavla Jindřicha a čekáme samozřejmě také na Matyáše Fialu, který už sem přijíždí do prostoru startu a cíle. Mezitím tady vidíme boj zdravotnic, které se tady špičkují. To byla taková předzvěst z toho našeho rozhovoru. Maty Fiala, ahoj. Dobrý den. Tak pojď nám okomentovat ten závod, slovo a solo jízdu. Nějaká kapka potu je na tobě nebo ne? Určitě. Já jsem v podstatě celý závod doraz, takže jsem si určitě dával, ale jelo se mi skvěle, takže jsem hrozně rád, že jsem to dokázal ustát ten tlak psychický. Vím, že s tím psychickým tlakem byly problémy, ale to je možná tak dva nebo kolik let zpátky v Uničově, jestli se nepletu, viď? Určitě, vlastně jsem byl ve stejné situaci jako letos, před těma dvouma rokama a tam jsem to tak nějak neustál, ale každopádně jsem se z toho poučil a dneska už to vyšlo. A měl jsi tuhle taktiku prostě ujet hned na startu, ukázat všem záda a pak sjet svoji jízdu? Určitě ne, to první kolo bylo takový, spíš jsem se seznamoval s tou tratí, protože se to dneska pořád mění a čekal jsem, jestli se to nerozbahní nebo něco takového, takže první kolo jsem ještě nejel úplně takový doraz. Každopádně Matěj si myslím, že tam udělal pár chyb, takže jsem si najel pár metrů, no a když jsem zjistil, že jdem jenom 4 kola, tak jsem za to zkusil vzít a vyšlo to.